Dobrý den, tímto bych vás chtěl seznámit se svojí středoškolskou odbornou činností, a to konkrétně umělá inteligence a její vliv na zdravotnictví. Cíle práce: seznámení s umělou inteligencí, teoretická část vlivu umělé inteligence na zdravotnictví, výzkum za pomocí dotazníků a rozhovoru s odborníky. Teoretická část. Například, jak funguje umělá inteligence, historie umělá inteligence a vliv na jednotlivé obory zdravotnictví, nové etické zákony spjaty s umělou inteligencí. Experimentální část se rozdělila na dvě kategorie, a to konkrétně dotazník a rozhovory s odborníky. Teoretická část, jaká funguje umělá inteligence, je to naprosto prosté. V podstatě shromažďuje data, se čímž tvoří neuronovou síť, která může připomínat naše synapse. Potom je shromáždí a za předpokladu, že je někdo potřebuje, tak je dokáže vyprodukovat a do nějakého rozumného výsledku. A tímto bych to nějak shrnul. Využití umělé inteligence je momentálně ve všech oborech, ale především ve zdravotnictví, a to konkrétně při diagnóze. Historie umělé inteligence se začala psát roku 1943, kdy byl vytvořen první matematický model neuronů. Nadále Alan Turing, velice známé jméno, obzvlášť za války, byl první, kdo stanovil, jak bude umělá inteligence vypadat. Nadále už v literatuře, konkrétně v Já robot, v knize Já robot, bylo poprvé zmíněno Asimovovy zákony robotiky, které praví základní zákony plus etické zákony. Vliv umělé inteligence na psychiku člověka. Na psychiku člověka se klade teďka obrovský význam. Obzvlášť je to spjaté s umělou inteligencí, protože za tohoto předpokladu umělá inteligence je nová věc a už je evolučně dáno, že bohužel lidé jsou nakonfigurovaní tak, aby neměli rádi nové věci a bránili se jim podvědomě. A proto lidé, kteří nejsou zaučeni, se lehko strhnou. Je umělá inteligence bezpečná? Za mě určitě ano. Protože dobrý sluha, ale zlý pán, jak často používám. Nadále se určitě myslím, že ve špatných rukou je nebezpečné všechno. Obzvlášť u umělé inteligence to platí dvojnásobně. Experimentální čas. Dotazníky vyplněny jsem rozdělil na dvě kategorie. Dotazníky vyplněny náhodně vybranými respondenty. Celkem se zúčastnilo 31 respondentů. Odpovídali na 10 otázek. A druhá část je rozhovory se 4 odborníky. Odpovídali na 15 otázek podobného charakteru. První experimentální čas. Jak už bylo zmíněno, v této části je zkoumáno 31 respondentů. Otázky jsou vybrané na základě teoretické části. Porovnání mínění odborníků x lajků. Zde můžete vidět první dotazník. Máte základní povědomí o umělé inteligenci? Většina respondentů odpovědělo, že ano, že mají. Samozřejmě teďka je to hodně diskutované téma. V podstatě všichni o tom vědí. Myslíte, že umělá inteligence je nebezpečná? Jak už bylo zmiňováno, většina respondentů si také myslí, že je to dobrý sluha,
ale zlý pán. V jakém zdravotnickém oboru bude mít AI největší využití? V psychologii nebo v neurologii? Za mě určitě ještě v radiologii a všude, kde se v podstatě pracuje se snímky a lepší diagnózou. Například ve psychologii už vznikají v Japonsku místnosti, které jsou ovládány plně umělou inteligencí a tím dokážou lépe identifikovat třeba panické ataky u pacientů. Neurologie, tak tam by mohla lépe zkoumat snímky nebo další věci. Jaký vliv má umělá inteligence na psychologii nebo psychiku člověka? Ano, má obrovský vliv, tady se shodneme jednoznačně, protože, jak už bylo zmíněno, tak člověk není tvořen na nové věci, bojí se jich, instinktivně se jich uhýbá a většina lidí si taky může myslet, že to bude ústup dozadu, ale za mě je to určitě postup dopředu. Nadále se určitě myslím, že se můžou bát například ztráty zaměstnání, pokud nejsou dostatečně kvalifikovaní. Jak může ovlivnit umělá inteligence vývoj léků? Minimálně ho zefektivní nebo zrychlí, což už teďka můžeme vidět například jenom za doby pandemie koronaviru. Byla rychlost klíčová. Je potřeba řešit etické zákony v souvislosti s umělou inteligencí. Většina respondentů odpověděla, že to je minimálně žádoucí. Pár respondentů, že to není potřeba, že to je jen stroj. Za mě je to určitě žádoucí z důvodu minimálně, že je to stroj prostě. Nedokáže to identifikovat emoce ani správného člověka. Umělá inteligence a vliv na administrativu. Opět tady máme zrychlení zpracování dat nebo zrychlení procesu. V podstatě to samé, co jste mohli vidět před chvilkou. Co je rychlejší, to je v dnešní době lepší. Jaké jsou výzvy pro začleňování AI do systému? Bohužel většina respondentů nevěděla, ale další si myslela, že to jsou otázky, nebo může dojít k chybě. Tyto odpovědi se většinou moc neliší z důvodu, že etika a chyba jsou bohužel spolu hodně spjaty. Technologie, které pomáhají ve zdravotnictví. Bohužel většina respondentů opět nevěděla. Další si myslí, že za pomocí operace s roboty. Tady si myslím, že to je naprosto adekvátní odpověď v hledisku s tím, že už teďka se operuje za pomocí robotu. Jaká je perspektiva rozvoje umělé inteligence v rámci 10 let? Většina respondentů se shodla na tom, že je velká, nebo že nahradí personál. Samozřejmě také si myslím, a že bude velká také, protože to roste exponenciálně. Druhá výzkumná část. Tato část je věnována rozhovoru s odborníky. Celkem se zúčastnili 4 odborníci. Bylo tázáno 15 otázek, vybraných na základě teoretické části, rozšířené samozřejmě pro odborníky z důvodu větší odbornosti. Zpracoval jsem statistickou analýzou. Zde můžete vidět názorný přehled otázek, které jsem se tázal. První graf neboli otázka, proč zakazoval umělou inteligenci.
Většina respondentů se shodla na tom, že to není nutné, nebo minimálně regulovat, nebo snad její slabiny. Samozřejmě naprosto skvělá odpověď, protože pokrok se bohužel zastaví, nebo bohu dík. Máte povědomí o tom, jak funguje umělá inteligence? Bohužel někdo opět nevěděl, někdo tušení měl, ale většina odpověděla, tady na to můžete vidět, že to je ukládání do paměti a to je v podstatě na principu té neuronové sítě, už je zmiňované. Jaký má umělá inteligence vliv na zdravotnictví? Vždy za pomocí multioborové spolupráce. Samozřejmě skvělá odpověď z důvodu minimálně, že už třeba v oftalmologii se dělá výzkum mezi profesionály ve svém oboru neboli oftalmologii a umělou inteligencí a pouze za pomocí multioborové spolupráce, takže tím pádem spolupracovala umělá inteligence s oftalmologií, tak dokázali vyjednat nejpřesnější výsledek takto. Užíváte umělou inteligenci osobně? Většina respondentů bohužel nepoužívá, za mě obrovská škoda, osobně ji používám hodně. Jaký má AI vliv na psychologii člověka nebo psychiku? Strach ze ztráty zaměstnání. Ano, samozřejmě, jak už bylo zmiňováno, je to obrovská problematika. A další je vyvolání úzkosti. V jakém oboru bude mít AI největší využití? Všude, kde se pracuje se čísly, já bych tuto odpověď rozšířil ještě tam, kde se pracuje s obrázky. Za předpokladu, že jde o diagnózu. Jaké je největší nebezpečí u umělé inteligence? Většina odpověděla, že zneužití. Další, že etické otázky a vojenský systém. Všechny tyto témata jsou teďka velice konzultované. A za mě je určitě největší problematika etické otázky. Jaký bude mít umělá inteligence vliv do budoucna? Začleňování, rozšiřování do oborů, dopomáhat lidem, rozšiřování do oboru, samozřejmě pokrok se nezastaví, takže čím více se to bude rozšiřovat, tím více se to bude zároveň i začleňovat minimálně do běžné společnosti. Je potřeba dbát etické a morální opatření? Tak je to v podstatě jednoznačné. Většina respondentů se shodla na tom, že ano. A za mě určitě také. Jak můžete zlepšit personalizovanou léčbu a péči o pacienty? Zpracování velkých množství dat, předpovídá vznik onemocnění, bohužel opět nikdo nevěděl, ale většina respondentů se shodla na tom, že prostě zpracovat a rychlejc. V podstatě teďka už vznikají nové chatboty, jako je například GMI. To se můžete dozvědět například v mé práci. A nadále tady máme, jak mohou zdravotnické instituce zlepšit bezpečnost dat. Toto je jednou z hlavních problematikou. Z důvodu, že prostě minimálně se musí vzdělat ty zaměstnanci z důvodu lepší využití umělé inteligence, ale za předpokladu, ale bohužel se někteří zaměstnanci pořád nechtějí
vzdělávat. Jak může AI přispět k vývoji léku, analyzovat anebo zrychlení procesu. Jak už bylo tady několikrát zmíněno, co je rychlejší, to je lepší. Jaké AI ovlivňuje diagnózu? Zlepšení dostupnosti péče, tak to jsou už ty zmiňované chatboty nebo GMI. Více se o nich dozvíte, jako už bylo zmíněno v mé práci SOČ. Jaký vliv má umělá inteligence na automatizaci rutinních úkolů? Na administrativu bohužel nikdo opět nevěděl a zefektivnit. Administrativa samozřejmě, nebo rozpisy sestrám, to minimálně dokáže zefektivnit. Jak může pomoci s monitorováním pacientů? Sledování pacientů, individuální plán, to minimálně souvisí s už zmiňovanými místnostmi v Japonsku. Na závěr, touto prací jsem se snažil seznámit občany s touto problematikou, jako například nebezpečí AI nebo etické či morální otázky. Kladl jsem otázky na základě pozbíraných zkušeností z předešlé části. A jenom takový malý easter egg. Všechny tyto obrázky byly vygenerovány umělou inteligencí. Děkuji za pozornost.